Já jsem si všiml, že v té Opavě je mladý člověk, který je skutečně dobrý astrofyzik. Když tedy jako student vlastně začínal s tím tématem, které se mu nakonec podařilo dovést až k tomu ocenění. Během těch 10 let jakoby aktivní vědecké kariéry jsem se hodně výrazně soustředil vlastně na relativistickou astrofyziku, na studium rentgenového záření z černých děr a z neutrových hvězd. Pan doktor Terek po mém názoru je velice výjimečný v tom, jakým způsobem dokáže si představit funkci astronomického objektu. Dokázali jsme třeba vysvětlit, proč se třeba z fenomenologického hlediska u neutronových hvězd detekují jako nějaké speciální poměry frekvencí těch kvaziperiodických oscilací. Abychom se dověděli podrobně, jak ty černé díry vznikají, tak studujeme právě tyto projevy toho záření, který vzniká v jejich okolí. Panu Terekovi se vlastně podařilo vysvětlit drobné změny a odchylky v rotaci hmoty v těsné blízkosti těch neutronových hvězd nebo černých děr. Pro třeba nukleární fyziky by to mohlo přinést informace o vnitřní struktuře neutronových hvězd a vlastně o chování hmoty za extrémně vysokých hustot, které vlastně jakoby nejsou dosažitelné v jakýchkoliv pozemských laboratořích. Je samozřejmě naděje, že zpětně, když pochopíme, jak ty hvězdy fungují, jak funguje hmota v těch extrémních hustotách, takže lépe pochopíme zase i zpětně, jak funguje i při těch nižších hustotách. V této oblasti se vypracoval skutečně na, jako našeho jednoho z nejlepších odborníků a ty práce, za které jsme mu tu cenu udělali, se týkají právě od analýzy a teoretické interpretace rentgenového záření, které vzniká v okolí černých děr. Pokud by ten vývoj byl příznivý, tak si myslím, že to je poměrně perspektivní jako oblast výzkumu na delší dobu.